Předvádíte, holky. Tak co, jak se vám tady líbí? Kačko, neboj. Tady jednou bude slavovna. Až to tu zavedníme, bude tu klíčit slav. Není to náhodou tohle? Tak. Ty myšli. Takže já chci říct? Takže chci říct. Co máš v hlavě? Ty jsi všimnu, ječmáku. Ty jsi všimnu. To je moje nová ozdoba. Nějaký klíče, no jo. Jako nový, šup do tašky, ergo kladítko, ty budeš taky moje, no, hele. Jsi! Jsi se hodol! To je křeček, ne, křeček po nás šel. Jste nás zachránili, díky. No díky. Já jsem Žádka, já jsem Vitrej. A kam nás vezete, jsi někdy se ptát? Za Kvašane. Kvašane žije. Stres. Jo, jo, ne, poslouchám. Ty jsi to v hospodě, já teda v pohodě. Základ nějak nezdá, jestli to takhle bude... Jak to máme pokračovat? Hele, dívat se pořádně, jestli vám kupovat nářadí a materiál nebo pivovary, kde to je? Jak? Kde to je? To zase mě podezíráte z něčeho? Já, který tady dělám od nevidím do nevidím, od rána do večera. Moje děti ani nevidí, jak vypadá jejich táta, teda kdybych nějaký děti měl.